Jo, cože? Wow, wow, viva, přátelé, kamarádi. Dneska si dáme Livoníku, DE4295, první osoba. Oficiální server. No jo, a protože zase jsem tady po další době, tak si to musím trošku tady přerovnat všechno. Urovnat. A vůbec vzpomenout, co to tu mám za equip. Jo, a CR-ko, jo. Počkej, já do té tundry vlastně nemám náboje, už vím. CR-ka mám náboje, aha. Jo, už jsem si vzpomněl trošičku. Dobře. Tak můžeme asi svištět, co? Když najdu Vinka, nechám si tundru, když nenajdu Vinka, tak si i tak nechám tundru a budu dál hledat Vinka. Morfeo, tam nechci. Jeho východ, tam chci jít, takže tamhle. Rád bych se kouknul do něčí bejsky a nejlépe bych se taky rád i projel. Ale tamhle. Postelík, tam bych se mohl kempnout, ne? Trošičku maličko, jenom tak decentně. Není tam už někdo nakvartírovaný, nevypadá to, to by si to okno aspoň otevřel, ne? Ne. Já mám i mířidlo tentokrát, Dálkoměr. Zombíky nechci. Hala. Co to je toto? Už jenom torzo z Bejzy? Ťuky ťuky, je někdo doma? Doufám, že ne. Kaš. Ješko, oko, to je beden. Jo, a někdo to tu fakt důkladně jako vysál. Cože? Vůbec nic. Wow. To mě moc nepotěšila. Bejzičko. Protože jsem trošku pokakanej, tak si to hezky tady zamknu. Je otázka, jestli bych slyšel až nahoru, jestli se sem, že se sem někdo dobejvá, no. Dokonce bych si i tipnul, že ne. Brokna, jo. Tak kukaš, kuknem. Kuk. No, je tu někdo, někde, co? Ne, nikde nikdo. Široko daleko nic. Co já tam hodím tohle? Ne. To jsem chtěl hodit trošku dál, aby se tím když tak někdo zaobíral, než ho trefím. A nevadí. Tady ty makovci tam běhají jak splašený, já vždycky myslím, že už běžejí za někým a oni si tam jenom prostě pobíhají. Z nudy. Co to tam válí, pro boha? Hele, hráč, ty vole. Mám tam něco skolil. Že to je moc daleko. Teď je za stromem celou dobu, no tak. Schválně kouknu tím mířit, dám, jak je to daleko. No spíš dálko měrem, ukaž. Ty vole, 700 honem. Dělej. Už je tam u toho. Jste 700. Jeb ho! Nope. Ajajajajaj. Já teď už nemám co střílet. Tak to tu nechám. Zásah to byl jako dobrý, no. Škoda, že jsem neměl ten tlumič. Jsem na sebe možná přilákal jako dost pozornosti, i od ostatních. No a tam ten asi toho už nenajdu. Ten prostě utek někam do lesa asi. Tohle zahodím taky, šup.
No, tak jo, tak asi pokračuju dál, ne? A co, tady budu čekat na Godota, nebo co? Takže tohle si sem přelejem. Topolín Brenna, je to sem, bože? Jo, takže já musím do topolínu určitě. No a co takhle topolín, tyjo? A komín v topolínu. Tak si jako asi taky mohl zastřílet. Uj, zastřílet. Dědek na houbách tady. Ale jako mohl bych se kouknout i na mapu, ne? Tady jsem byl v Bílavě. Tady ano. Teď smažím. Kudy jsem to... Teď jsem někde tady, hele. Tady jsou ty dráty, ano. A to už pomalu přecházím, takže... Tady jeden komín. Lízátko. Jo, ok. Lízátko jsem viděl někde po levý straně, tam. Takže tudy. To přeplavu tady asi, ne? Když už... Jojojojoj. Stanoví městečko. Viď, Bejre. Zajímací. Páni. Kaš. To si přeleju zas. Tady. Nic. Aspoň ten zásobník si vezmu. Dám jim tady zase nějakou cenu utěchy. Ne. Vyvede tu izolepu, kde by tu měli týpci, škoda. Jo, ještě jeden. No vidíš. Voda. Hele, v tom baterka. Šup jsem s tím. Bych se nedělal, kdyby si toho ani nevšiml, že jsem ulohnul baterku. No. Dobře. Dalo se mi to, nebo tam byli? Co to je? To je bejza. Ale otevřená nějaká, podivně. To je dobře, že už jsou bejsky. Konečně takovou dobu to trvalo. Tak. No jo, tam se dojdu juknout. To je divný, že to tam je takhle otevřený. Aha. Kaš. Jo. Nikde nikdo. OK. Zničený teploměr. Kdo zničí teploměr, pro boha? Tak, izolepu, prosím, izolepu. Ne. To bude smutný, až mi tam někdo snipne. Ne, do vody ne, do vody ne. Je. Lezu až úplně nahoru, nebo zůstanu tady na tý první? Tyjo. A jdu úplně nahoru, když to budu vidět až z druhé strany mapy, ty vole, jak budu vysoko. Počkej, tady jdem. Já tady jdu opravit jenom něco na komínu, mě si nikdo prosím nevšímejte, hehe. Tady takový zajímavý místa jako tamhle police station. Hasičská zbrojnice, tamhle kostel na snipování. No. Tady takto. Hasičská zbrojnička.
Tam nezamířím dobře, no, škoda. Jo, hele. Vidím na to taky, Hele, bejza, tamhle vzadu, že jo? Rám je tam aspoň. O, benzínka. Zase střelba z devítky od někaď. Tam tím směrem. Já se asi sundám batoh, člověče. Já se bojím, že jsem moc nápadnej s ním. Jo, tohle se si můžu, člověče, taky nabít ještě. Tak tam dáme stopovky. Jdem se dálkoměrem. Tak abych měl představu, co a jak je daleko. Stále 400. 600. O! 220. Kaš, šup. 400. 300, tak počkejte, vole, počkej. On půjde někam tamhle. Kam zaběh. 250, kam by mohl jít, ty vole, sem. 200. Kde seš? No, on mi utek. Ah, tamhle, hele, 400. 400, šup. Dělej, už se zvedá. Ty vole. No tak to si děláš prdel. Jak to, že se takhle hned rychle zvednul vždycky? Cože? What? Cože? Co víc bych chtěl? Už je zase někde v lese. Oh my god. To je škody, bože můj. A co to bylo tamhle? Hala. To byl zase jiný. To byl ten, co mi zmizel tady v tom křoví. A tenhle kam vyběh, teda s tím perlíkem, to by mě zajímalo. Jo. Ne, ten je prostě pryč. Ježišmarja, toho jsem si vůbec nevšiml, co to tu je za megalomanskou bejzu. OK. To je slušná bejza, no, opravdu, na to, že to ofík, jo. Dokonce potřebuji mít i stánek s občerstvením, jakých je tam moc, takhle uprostřed. Ojojojojoj. Kde? Zombíci, kde běžíte? Ukažte mi to. Ha! Daleko. Tak si to zase změřím, když už to mám. Ty vole, 700. 700, honem. Střílí tam frajer. 700. Ty vole, netrefil. Ale nevím, jak moc blbě jsem mířil. A je fuč. Hala. Oni jdou po sobě. Zastav se na moment, chlapče. Zastav se. Ty vole. A jak lítá ta stopovka, jak je to vidět krásně. Tak je vidět, jak krásně blbě mířím. On ho trefil. Wow. To je řezník. Ale nedojde si ho lutnout. Sakr.
Ale dojde, jenom... Jenom chvilku počká. Zajímavý, honem, nabíjí si zase ten druhý. Hla, hla. Co je, ty si ho nechceš lootnout? Co se to tam válí? Všechno to šlo moc nahoru, takže musím trošku dolů. No šup, zastav se. Zastav se. Ty vole, je málo. Teď jsem se krásně prozradil. Jo. On to věděl, že tam lítal ještě od někoho. Logicky, no, asi úplně nevěděl odkud. To je hrozná dálka, no, tohle trefit. Dokonce bych si řekl, že mě i někde vyčíhá a trefí. No, zales ještě kouda radši. Jste divný, ty vole, že by ho tam nechal opravdu. Co jdu teďkon udělat, je to, že se jdu kouknout sem. Kavať se tam nikdo nehejbe. Nic, jedem dolů, hele, šup. Na ti budou trošku pálit ruce. Lepší než aby si zdechnul, což? Jak jsou na tom, hele, nepoškozený, jak jsou vlhký asi, no, tak se to z nich jenom odpařuje. No do prdele. Cože? To jsem v prdele, ty vole, trošku. Nechte mě, vole, volové. Musím utéct do vody. Jo, dělej, běž, ty vole. Já jsem na druhé straně, což jsem úplně nechtěl. No. No, tady bych se mohl juknout. K ním do obýváku. No. Tam je plotů teda, požehnaně. Takže i požehnaně zámku, že jo? No já jsem zvědavý hoch. Takže si ji tam pěkně dofařím teďkon. Dobrý den. Ocas jeden ve vestě. Nekecej, on mi chtěl přinést tu, jo. Cože? To je zatracená náhoda, šup a máme tlumič. Ale jistě práce více lidí, to není samostatný člověk, to by se z toho zbláznil. Takže dost pravděpodobný, že je furt někdo online a vochomejtá se tu, že jo. Tuky tuk. No. My si ji zamykaj. OK. Oh my god. Odjezdí a házíme. Do prdele. Povedlo se. Ne. Ajajajaj. Bojím. Oh my god. Skoro jsem se jí trefil. Oh, zajímavý. A jestli chcete, DE4295. Bylo to v Topolínu, to asi všichni najdete, kde to bylo.
tak se tam můžete jít podívit a třeba jim to raidnout. No a do komentu můžete napsat, jak se vám to povedlo nebo nepovedlo, nebo jste se tam někoho potkali, nepotkali. Jsem docela zvědavý. Tak jo, myslím si, že je docela zajímavý. Nechte palec, jestli se líbilo. A mějte se vám fárově. Díky, čágo, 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 čágo.